Kvalitní divadelní představení, pravidelné koncerty vážné hudby, ale i zachování seriálu Dechových hudeb a Zlaté křídlovky. Takovou představu má o fungování Domu kultury v Hodoníně jeho současný ředitel Marcel Římák. Jako první by se během března měl rozjet abonentní divadelní cyklus. Zatím ještě není jasné, zda ho zahájí divadelní hra Kdo je tady ředitel. Podle filmu režiséra Larse von Triera rýsují se už ale další představení. Potom by tady bylo divadlo Radka Brzo Bohatého Stančír, kde vlastně vystupuje kolem 20 herců a tančí se vlastně celé představení a je to velmi zajímavé vystoupení vzhledem k současné plesové sezóně. Potom tady bude divadlo jednoho herce, respektive jedné herečky Shirley Valentine se Simonou Stašovou. Milovníci hudby v Hodoníně znají hudební čtvrtky. Ty budou zachovány a vedle symfonického orchestru a základní umělecké školy se na nich bude podílet i Dům kultury. Chtěl bych, aby nenastalo to, co bylo v minulém roce, že se křížily dva koncerty v jeden den. Byla vánoční koncert dechové hudby Mistřiň Janka, zároveň hrál i symfonický orchestr města Hodonína, takže dáme tomu společný kabátek, vyhneme se těmto střetům a hlavně bych chtěl teda zavést abonentku, to znamená předplatné i na koncerty vážné hudby. Novinkou bude také hodonínské kulturní léto, které začne 16. června slavnostmi Vodního království a skončí 10. září svátkem vína. Neuskuteční se samostatné císařské hody, o které v minulosti nebyl velký zájem. Milovníci lidové hudby, zvláště té dechové, se ale mají na co těšit. Vedle pokračování pravidelných koncertů totiž Hodonín nepřijde ani o Zlatou křídlovku, která měla být původně zrušena. Byli jsme v jednání v Praze na Arkamě na ministerstvu kultury a domluvili jsme se, že Zlatá křídlovka bude 20. května v neděli. Bude to vlastně moravská taková přehlídka. Češi si udělají přehlídku českou v Praze a finále potom bude 1. září v Českých Budějovicích v rámci Zeměživitelky. Už v předchozích vysíláních televize Slovácko jsme vás informovali o novinkách chystaných v kině. Tou nejbližší bude seminář hongkongských a čínských filmů, v rámci kterého se od 9. do 11. března uskuteční 15 filmových představení, ale také třeba vystoupení zpěvačky Feng Song.